je to lepší. Takže otázka je, jaký je rozdíl mezi jednostrannými a dvoustrannými testy. Obvykle se používá dvoustranný test, pomocí kterého chceme zjistit, jestli ty data, který vidíme, který jsme nazbírali třeba v nějakém experimentu nebo v nějaký observační studii, tak jestli ten divný pattern, co tam vidíme, mohl vzniknout náhodou. Prostě jaká je pravděpodobnost, že takhle divná data, takovejhle rozdíl třeba mezi kontrolami a těmi ovlivňovanými jedinci, může být čistě produktem náhody. Třeba jako když máme modrovoký a hnědovoký a změříme inteligenci těch lidí a zjistíme, že třeba hnědovoký jsou chytřejší, mají v průměru vyšší IQ, tak jestli je možný, že nám to tak vyšlo náhodou, že se nám prostě zrovna tak v té naší skupině ty lidi sešly. Ta hodnota P, kterou nám poskytne statistický test, tak ta říká, že je to, jaká je pravděpodobnost, že je to čistě jenom náhodou. No ale někdy v některém případě my netestujeme hypotézu. Ta nulová hypotéza není, že jako se liší, že se neliší jedna a druhá skupina. Velice často tu hypotézu máme jednostrannou, že prostě nás zajímá, jestli třeba ty, kteří jsou nakažený toxkou, abych nechodil nějak daleko, toxoplazmou, takže jsou třeba pomalejší než ty nenakažený. Protože to víme z jiných studií a teď jsme to třeba dělali nějakým jiným testem, jsme to chtěli ověřit. V takovém případě už je to něco jiného. My už se neptáme, jestli jsou jiný. My se ptáme, jestli jsou konkrétně pomalejší. No a v takovém případě vystačíme nebo můžeme použít jednostranný test. Prostě hypotéza je, buď jsou pomalejší, anebo jsou rychlejší, či úplně stejně rychlí. A tohle má tu výhodu, že tyhle ty jednostranné testy jsou citlivější. Obvykle v 99% případů totiž se od toho dvoustranného testu dostaneme k tomu jednostrannému testu čistě tím, že vydělíme tu získanou hodnotu P dvěma. No, protože normálně ta P nám to říká, to testuje hypotézu, že jsou stejně a nebo buď to rychlejší nebo pomalejší. A když nás to pomalejší nezajímá, teda to rychlejší nezajímá a vrazíme to do té skupiny, jsou stejný, tak jako si můžeme dovolit to péčko rozdělit dvěma. Když používáme ty přibližné testy, které se ve statistice používají nejčastěji, tak tam je to rozdělení vlastně symetrický a skutečně stačí vidělit dvěma. Kdybychom používali exaktní testy, tak už by to mohlo být trošičku jiný, ale platí to obecný, že teda ty jednostranné testy jsou citlivější. Ale musíme předem si říct, že budeme používat jednostranný test. Ne, že teda nám něco vyjde a ono to nebude signifikantní, ono to nám vyjde žádná celá 0,8 a my si řekneme, aha, ale nás vlastně nezajímá, že jsou rychlejší, nás zajímá jenom, že budou pomalejší. Prostě vždycky, když se dělá nějaká studie, tak je dobře ji předregistrovat a napsat tam hypotézy, kterým budeme testovat a jasně napsat, jestli budeme používat jednostranný nebo dvoustranný test.